Já jsem piča. Ach jo. Já jsem takovej dement. Já z toho ráno ani nemám radost, protože to co bylo za smrt. To je, já ani jsem nepostřehl, jak jsem umřel, já jsem to kolečko úplně zesral, kámo. Úplně jsem to posral. Mě mrdne. To mohl být ten pokus, kdybych to fluknul na 100, kdybych tím kolečkem prošel. Do prdele. Já jestli se mám radovat nebo brečet, fakt nevím, guys. Ach jo.